Po tropických dnech nás čeká týden plný bouřek. Jasné dny nahradí oblačno až zataženo s četnými přeháňkami nebo bouřkami. Bouřky mohou být doprovázené silným větrem. Teploty budou v průběhu týdne postupně klesat. Nejnižší noční se mohou ve čtvrtek dostat k 18 až 14 stupňům Celsia. Nejvyšší denní vystoupí toho dne na 22 až 26 stupňů. Hasiči a energetici nacvičovali záchranu pracovníka uvízlého ve výšce. K nácviku posloužil stožár velmi vysokého vedení mezi obcemi Níškov a Buková. Veškerá tato cvičení s různými scénáři vychází ze skutečných událostí, které se už v minulosti staly. Například ve Zlínském kraji to byl uvíznutý paraglidista ve vedení velmi vysokého napětí. V Jihomoravském kraji to byla záchrana osoby, která nám vylezla na stožár velmi vysokého napětí. A třetí cvičení v řadě byla záchrana ze vzdušného prostoru i za pomocí vrtulníku policie České republiky. A tohle to je právě čtvrtý scénář, kdy se skutečně může stát, že je nějaká indispozice našeho pracovníka při rekonstrukci a je potřeba toho pracovníka z toho vedení, v tomto případě z toho stožáru, evakuovat do bezpečí. Velitel zásahu si na místo zásahu vyžádal speciální lezeckou skupinu ze stanice Žďár nad Sázavou a právě hasiči lezci budou zachraňovat tu zraněnou osobu z výšky. Energetikům i hasičům tato cvičení pomáhají simulovat situace, k nímž může skutečně dojít, a tak mohou nacvičit, jak zachraňovat životy ve specifických podmínkách. Oceňování významných osobností z regionu se uskutečnilo vzhledem k pandemii se zpožděním jednoho roku. 16. června tak nejvyšší ocenění obdrželi laureáti z roku 2020. Dřevěnou medaili převzali klávesistka Michaela Krejčí, Dušan Majer, popularizátor kosmonautiky, a Nikola Svobodová, studentka, která se zaměřila na výzkum rakoviny. Skleněnou medaili obdrželi fotograf a filmař Vladimír Kunc, sportovní funkcionář Ladislav Šnely, letec Karel Picmaus a herečka Eva Kaplerová. Kamennou medaili pak dostal judista Lukáš Krpálek. Rozhovor s ním uvidíte v našem dalším vysílání. Sjezd z převaděče na Romana Havelky v Jihlavě je otevřen o měsíc dřív. Stavba sjezdu začala loni 5. října a probíhala až do poloviny letošního června ve dvou etapách. V první etapě se upravila jižní polovina ulice, která obsahuje dva jízdní pruhy, včetně odbočovací větve k obchodnímu areálu. Při druhé etapě dělníci postavili severní část ulice Romana Havelky společně se sjezdem ze silnice 1/38. Stavba křižovatky stála 33,3 milionů korun, včetně DPH. Investorem je město Jihlava a z části krajská správa a údržba silnic kraje Vysočina, která se podílí částkou 2,3 milionu korun, včetně daně. Propadlé řidičské průkazy v období od loňského 1. září do letošního 30. června získaly automaticky od Evropské unie prodlouženou životnost v podobě dalších 10 měsíců od původního data konce své platnosti. Kdo toho využil, přičemž mu měl řidičák loni v září propadnout, má nejvyšší čas na vyřízení nového. V červenci se totiž začne načítat 11. měsíc. Díky novince, která platí od 1. června, mohou lidé, kteří mají zřízenou datovou schránku, o nový řidičák požádat online přes portál občana. V Jihlavě se teď mohou na zbrusonové pump trackové trati prohánět cyklisté na BMX nebo horských kolech, koloběžkáři a skateboardisté. Atraktivní dráha pro začátečníky i zdatné jezdce vyrostla hned vedle skateparku. Doteď nebylo nikde v republice možný na těch pantrecích závodit dva jezdci dohromady, takže tady jsme poprvé mohli realizovat náš nápad postavit dva zrcadlové okruhy. Celková délka pantreku tady je přes 330 metrů, tudíž se jedná o největší momentálně v republice. Mimo ty dva zrcadlové okruhy jsou tady i dva skoky vloženy, takzvaná kratší jumplina, kde se jezdci na hokolech, případně i skateboardech můžou učit skákat. Takže jsou to středně velké skoky, kde opravdu můžou si osvojovat své dovednosti ve skákání jezdci na BMX kolech a horských kolech. Investici za 3,5 milionu korun zajistilo statutární město Jihlava. Na financování se částkou 1 milion a 320 tisíc korun podílel i kraj Vysočina.
4,5 tisíce poštovních holubů se o víkendu vzneslo na nebe nad Humpolcem a zamířilo do své domoviny rumunského Temešváru. Letku poštovních holubů u Vystrkova u Humpolce vypustili jejich rumunští chovatelé, kteří na Vysočinu jezdí trénovat své opeřené šampiony pravidelně. Holubí formace potřebuje necelých 8 hodin, aby z Vysočiny dolétla zpět do Rumunska. Hostem dalšího dílu pořadu Otazníky bude muž, jehož zájmem a specializací je zoologie. Podílel se na vzniku a řešení řady projektů na záchranu ohrožených druhů. Významně se podílel také na vzniku specializovaného pracoviště Stanice ochrany fauny v Pavlově u Letče nad Sázavou. Dlouhodobě se věnuje také problematice vlivu dopravy na živočichy a předcházení fragmentaci prostředí a populací. Hostem pořadu Otazníky je ředitel HKO Žďárské vrchy, pan Václav Hlaváč. Každý na své zahrádce skutečně může se zamyslet nad těmi zelenými plochami, nad trávníky. My jsme si zvykli, že travnaté plochy na zahradách udržujeme intenzivním kosením, takový ten klasický anglický trávník, velmi často ještě zdokonalovaný tím, že tam chemickými prostředky hubíme všechny dvouděložné kvetoucí rostliny a necháváme tam jenom tu zelenou trávu. To je pochopitelně prostředí, které je naprosto sterilní, tam nežije téměř nic. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.